Dne 12. ledna 2026 v 06:41 se v aktivním sektoru východní fronty na Ukrajině odehrála situace, která by na taktických mapách mohla zůstat bez povšimnutí, ale v terénu nabyla kritického významu. Ukrajinské síly prováděly úpravu obranné linie po několika hodinách ruské nepřímé palby, především minometů a lehkého saturačního dělostřelectva. Nejde o pohádku, ale o skutečnou vojenskou kroniku, která často zůstává skrytá. Tento pohyb nebyl všeobecným ústupem. Šlo o promyšlený manévr s cílem zkrátit frontu, snížit vystavení průzkumným dronům a zabránit tomu, aby předsunuté zákopy zůstaly pod přímým pozorováním. Během tohoto přesunu však kombinace operačních faktorů narušila původní plán. V 06:44 došlo v konkrétní části sektoru k přerušení komunikace. Elektronické rušení, blízké výbuchy a fyzické poškození polního vedení vyřadili jeden předsunutý zákop z velitelské sítě. V této pozici zůstal jediný ukrajinský voják, původně určený jako dočasné krytí zadního prostoru, zatímco se zbytek jednotky stahoval. Zákop nebyl improvizovaný, byl vyhlouben několik týdnů předtím, vystužen dřevem, pytli s udusanou zeminou a měl předem definované palebné sektory. Z obranného hlediska poskytoval čelní i boční krytí, postrádal však hloubku a rychlé únikové cesty. Byl navržen k zadržení, nikoli k odolávání obklíčení. V 06:49 byl vizuálně zaznamenán pohyb nepřítele. 6 ruských vojáků postupovalo ze severovýchodního směru, využívalo terénní nerovnosti a trosky zničených budov jako kryt. Jejich postup byl opatrný, ale odhaloval zásadní slabinu. Nad oblastí nebyly aktivní žádné ruské drony. Nebyly pozorovány průzkumné kvadrokoptéry ani vyčkávající munice poskytující informace v reálném čase. Tento detail byl klíčový. V nedávných konfliktech absence dronů často znamená přehnanou důvěru v početní převahu nebo podcenění cíle. Obě tyto chyby se měly v následujících minutách zopakovat. V 06:52 si ukrajinský voják potvrdil, že je zcela sám. Žádná rádiová odezva, žádné vizuální signály jeho jednotky a zbytkový kouř z předchozích zásahů nadále snižoval viditelnost. V tu chvíli se situace změnila z krycí akce na izolovaný bojový střet. Z vnějšího pohledu se výsledek zdál předem daný, 6-1 na krátkou vzdálenost v členitém terénu. Moderní válka se však nerozhoduje jen podle čísel. Rozhoduje se podle pozice, informací, kontroly času a chyb protivníka. Ukrajinský voják rychle vyhodnotil 3 možnosti. Opustit zákop, vzdát se nebo zůstat na místě. Opustit jej znamenalo vystavit se otevřenému terénu. Vzdát se znamenalo důvěřovat nepříteli, který již v tomto sektoru prokázal nízkou operační disciplínu. Zůstat znamenalo čelit početní převaze bez leteckého průzkumu a bez přesné znalosti obranné pozice. V 06:53 padlo rozhodnutí. Nebylo impulzivní. Bylo založeno na doktríně, výcviku a pochopení bezprostředního prostředí. To, co následovalo, mělo ukázat, jak v současné válce může jediný dobře umístěný bojovník zásadně změnit výsledek lokálního střetu. V 06:55 dne 12. ledna 2026 první ruský voják prolomil opatrný postup a přiblížil se k zákopu ze severovýchodu. Nešlo o koordinovaný útok, ale o přímý tlak, typický pro jednotky, které se domnívají, že narazily na opuštěnou nebo minimálně bráněnou pozici. Chybou bylo předpokládat, že zákop je prázdný, nebo že obránce je dezorganizovaný. V 06:56 ukrajinský voják nechal první 2 útočníky zkrátit vzdálenost. Nezahájil palbu okamžitě. Počkal, až překročí bod, kde zákop poskytoval maximální čelní krytí a minimální boční odhalení. Nešlo o náhodu, předčasná střelba by prozradila přesnou pozici a umožnila okamžité obchvácení. První kontakt nastal v 06:57. Krátká dávka z AK-47 prolomila ticho sektoru. Nešlo o bezhlavou palbu. Šlo o kontrolované výstřely, jejichž cílem bylo zastavit postup a donutit útočníky krýt se. Psychologický dopad byl okamžitý. Ruští vojáci, postupující bez letecké podpory a plné vizuální jistoty, se rozptýlili a hledali úkryt mezi troskami a terénními překážkami. V 06:58 se zbytek ruské skupiny pokusil reagovat. 2 vojáci zahájili palbu z bočního úhlu, aby fixovali pozici Ukrajince, zatímco další se snažil postupovat opačným křídlem. Nedostatek koordinace byl však zřejmý. Neexistovalo jasné velení ani synchronizace pohybu. Ukrajinský voják využíval samotnou strukturu zákopu ke změně palebného bodu mezi dávkami. Vystřelil, posunul se o metr, znovu vystřelil. Tento vzorec vytvořil iluzi více obránců, což zpomalilo ruský postup ještě více. V 07:00 cíla vstoupil boj do nejkritičtější fáze. Ukrajinec začal vyprázdňovat zásobník a používal souvislou palbu k úplnému zablokování čelního prostoru. Nesnažil se postupovat ani eliminovat nepřítele, ale zastavit jej.
Každá získaná sekunda byla klíčová. Ruští vojáci se pokusili odpovědět potlačovací palbou, ale bez dronů a předsunutých pozorovatelů postrádala přesnost. Munice se ztrácela v pytlích s pískem a vystužených stěnách, zatímco zákop zůstával neporušený. V 07:02 nastal zlomový moment. Ze vzduchu se nad sektorem ozval sotva slyšitelný bzukot. Ukrajinské FPV drony byly nasazeny poté, co byl zaznamenán výměnný boj. Nepřiletěli náhodou. Hluk boje a neobvykle dlouhé trvání kontaktu aktivovaly automatické podpůrné protokoly v ukrajinské taktické síti. V 07:03 se první FPV dron snesl nad oblast střetu. Jeho cílem nebyl zákop, ale improvizované pozice ruských vojáků. Reakce byla okamžitá. Útočníci opustili jakýkoliv pokus o postup a přešli do chaotického obranného režimu. Druhý a třetí dron dorazili o několik sekund později. Z ruského pohledu se situace zcela změnila. To, co vypadalo jako lokálně výhodný střet, se proměnilo v přímou leteckou hrozbu, bez krytí a bez schopnosti účinné neutralizace. Přítomnost dronů narušila jakýkoliv plán dalšího postupu. V 07:05 začali ruští vojáci ustupovat v nepořádku a přerušili obkličovací manévr dříve, než mohl být dokončen. Ukrajinský voják stále v zákopu udržoval zadržovací palbu, zatímco drony zajišťovaly okolní prostor. Pokus o útok selhal. To, co mělo být rychlým obsazením pozice, se změnilo v nucený ústup, způsobený nikoli početní převahou, ale obrannou disciplínou, správným využitím terénu a včasnou technologickou podporou. V 07:07 se pokus o útok zcela zhroutil. Zákop zůstal v ukrajinských rukou. Voják nepostupoval vpřed, nepronásledoval nepřítele a neopustil svou pozici. Jeho úkolem bylo vydržet, a to se mu podařilo díky disciplíně, využití terénu a přesné opakované letecké podpoře. Zdánlivá početní výhoda se během několika minut rozpadla. Nikoli kvůli hrubé síle, ale kvůli neustálému tlaku šora, aplikovanému přesně v místech největší zranitelnosti. V 07:08 dne 12. ledna 2026, bezprostředně po kolapsu pozemního útoku, začala ruská velitelství v oblasti reorganizovat své síly. Vojáci, stále rozptýlení a zmatení tlakem ukrajinských FPV dronů, hlásili nepřetržitou nepřátelskou leteckou aktivitu. Z jejich pohledu se obloha změnila v nepředvídatelné nebezpečí. Malé, rychlé objekty s nepravidelnou trajektorií přelétaly nad každým krytým místem, explodovaly v blízkosti a blokovaly ústupové trasy. V 07:10 ruští operátoři aktivovali přenosné a krátkodosahové systémy protivzdušné obrany ve snaze drony neutralizovat. Byly nasazeny ruční prostředky elektronického rušení spolu s lehkými protiletadlovými zbraněmi. Rychlost a nepředvídatelný let FPV dronů však činili tradiční sledovací systémy jen málo účinnými. Některé drony byly vychýleny, ale většina dosáhla svých oblastí nasazení a vytvářela trvalý tlak na vojáky na zemi. V 07:12 bylo povoleno použití lehkých krátkodosahových protiletadlových raket z blízkých pozic, zaměřených na prostor nad zákopem. Ruští operátoři vypálili salvy raket a protiletadlových projektilů. Podařilo se sestřelit 1 či 2 drony, ale hustota ukrajinské operace jejich schopnosti zahltila. Každý pokus o neutralizaci rychle spotřebovával zdroje, aniž by zastavil činnost ostatních dronů, které nadále explodovaly v blízkosti klíčových pozic. V 07:14 se situace pro Rusy dále zhoršila. Kombinovaný tlak zadržovací palby ze zákopu a blízkých detonací FPV dronů donutil vojáky k částečnému ústupu. Pokusy o reorganizaci byly marné. Každý pohyb byl detekován bezpilotními prostředky a narušen řízenými explozemi na krátkou vzdálenost. Kolem 07:16 se rozkaz k úplnému stažení stal zřejmým. Vojáci začali opouštět předsunuté pozice a hledali únikové trasy do bezpečnějších oblastí podél křídla. Koordinace byla minimální. Několik týmů ustupovalo chaoticky a některé skupiny zůstaly dočasně izolované. Ukrajinské FPV drony pokračovaly v hlídkování prostoru a strategicky detonovaly, aby zabránili jakémukoliv znovu seskupení ruských sil. V 07:18 se ruským velitelům podařilo částečně obnovit kontakt a kontrolu nad rozptýlenými jednotkami, ale operace již selhala. Ukrajinský zákop zůstal neporušený a pokusy o obklíčení se rozpadly. Kombinace zadržovací palby, využití terénu a FPV dronů explodujících kolem jednotlivých pozic ukázala, že početní převaha nezaručuje úspěch proti moderní technologické taktice. V následujících minutách ruští vojáci sektor zcela evakuovali a ponechali oblast pod nepřímým dohledem s plány na budoucí posily. Byli si vědomi, že přítomnost FPV dronů a možnost podobných útoků znamená nutnost zásadně přehodnotit jakoukoliv ofenzivní operaci na tomto úseku fronty. Poučení bylo jasné.
V moderní válce může nebe plně ovládnout povrch a absence obrany proti bezpilotním prostředkům činí jakýkoliv postup nepřijatelně rizikovým. V 07:22 dne 12. ledna 2026 po částečném stažení ruských jednotek z fronty začala vojenská velení vyhodnocovat škody a účinnost ukrajinského útoku. První zprávy zdůrazňovaly, že FPV drony explodovaly kolem každé předsunuté ruské pozice a zcela narušily jakýkoliv pokus o protiútok. Individuální akce ukrajinského vojáka byla doplněna drony a vytvořila kombinovaný efekt, který jasně ukázal taktickou převahu v boji, kde moderní technologie dokáže změnit rovnováhu sil i bez nasazení početné armády. V 07:25 Rusko nasadilo mobilní nouzové systémy protivzdušné obrany, včetně krátkodosahových raketových jednotek a radarů s rychlým sledováním, s cílem přerušit podobné operace v budoucnu. Operátoři se pokusili zachytit zbývající FPV drony, ale selhávající koordinace a rozptýlení sil komplikovaly každý pokus. Každé zachycení bylo pouze částečné a velmi náročné na zdroje, což ukázalo, že ukrajinské dronové útoky dokážou zahltit i nejpokročilejší obranu. Mezi 07:28 a 07:32 byly hlášeny podpůrné manévry ruské pěchoty a obrněných jednotek, které se snažily krýt ústupové trasy stahujících se vojáků. Napětí bylo zřejmé. Ukrajinské detekční systémy zůstávaly aktivní a riziko vystavení dalším detonacím bránilo jakékoliv konsolidaci sil. Ruští velitelé uznali, že operace selhala nikoli kvůli nedostatku zbraní, ale kvůli taktické inovaci protivníka. Kombinace dobře připraveného vojáka, koordinované palby a bezpilotních prostředků, které řízeně explodovaly kolem každé pozice, zásadně změnila průběh střetu. V 07:35 velitelské zprávy stanovily okamžitá opatření. Zvýšení leteckých průzkumných hlídek, přesun jednotek a posílení elektronické obrany proti bezpilotním prostředkům. Přesto mezi důstojníky převládal pocit, že ukrajinský útok předvedl nový standard asymetrické války, kde zpravodajství, koordinace a technologie dokážou překonat početní převahu i konvenční palebnou sílu. Následná strategická analýza dospěla k závěru, že tento střet znamená změnu v plánování budoucích ruských operací. Jakýkoliv postup bez předchozí neutralizace bezpilotních letounů může vést k opakovaným taktickým neúspěchům. Potřeba přizpůsobit logistiku, elektronickou obranu a koordinační protokoly se stala zřejmou. Byl také zdůrazněn významný psychologický dopad na vojáky. Byli nuceni pohybovat se s extrémní opatrností, vědomi si toho, že každá pozice může být sledována a narušena blízkými explozemi dronů, které nebylo snadné včas odhalit. Nakonec v 07:40 začali ruští velitelé reorganizovat jednotky v bezpečnějších oblastech a vytvářet posílené obranné perimetry, zatímco vyhodnocovali zranitelnost svých tras a klíčových bodů. Poučení bylo jasné. Moderní válka i na omezených úsecích fronty může být rozhodnuta pokročilou technologií a taktickou přesností,